nebudeme ztrácet čas a pustíme se do toho. Já vám rovnou nazdílím svůj obrazovku a podíváme se na první aplikaci, kterou jsme si s kolegyní pro vás dnes připravili. Tak, tato aplikace se nazývá ClassKick. Tady rozkliknu. A je to teda aplikace, která má spoustu využití. Jednak ji můžete použít jako takzvané úložiště, to znamená, můžete zde schraňovat své materiály nebo pracovní listy. Můžete v ní také učební materiál sami tvořit. Může vám posloužit ClassKick také jako nástroj pro získávání zpětné vazby, popřípadě pro zadávání domácích úkolů. A můžete v ClassKicku také své žáky testovat. Kdybyste se chtěli teda zaregistrovat, je to velmi jednoduché, kliknete na tlačítko Sign Up. Tak, já vám to teď jenom tady v rychlosti ukážu. Dneska ale mi budete dělat studenty, jestli vás můžu poprosit. Tak, pokud se budete chtít teda zaregistrovat jako učitel, tak si dáte teacher. A zaregistrujete se pomocí svého vlastního mailu. Ono do toho mailu vám potom přijde potvrzovací odkaz, na který když kliknete, tak už v ClassKicku budete zaregistrováni. Tak a podíváme se teda, pokud se zaregistrujete, tak se vám otevře úvodní stránka, která vypadá takto. Tady už můžete vidět moje vytvořené materiály. A podíváme se teda nejprve, jak takový materiál vytvořit, popřípadě, jak si ho tady do této aplikace nahrát. Nahoře vpravo máte tlačítko plus. Tak, teď se mi seká. Jednak už je tady vytvořená knihovnička s nejrůznějšími materiály. Nevýhodou možná pro některé je to, že většina těchto materiálů je vytvořena v anglickém jazyce. Nicméně, jsou tam třeba úlohy, které vás potom mohou inspirovat ve vaší vlastní práci. A druhou možnost máte tu, že můžete zde nahrát už materiál, který jste si vytvořili někde jinde. Například určitě máte nějaké vytvořené prezentace, které byste nechtěli do toho ClassKicku stránku po stránce přepisovat, takže vám stačí, pokud máte vytvořenou prezentaci, tu si stáhnout jako formát PDF, a tady si ji nahrát. Já vám tady ukážu, třeba mám tady nějaký PDF soubor s názvem dopis. Všechny ty stránky toho souboru se mi tady ukážou a já chci všechny tyto stránky tady nahrát. Tak a dám dokončit. To znamená, že můžete použít vlastně váš stávající materiál. A v tom ClassKicku ho potom různými nástroji dále obohatit, což si ukážeme za chvíli. Jo, takže mi to ten formát PDF krásně rozdělilo na ty jednotlivé stránky. No a poslední možnost je tvorba vlastního materiálu přímo v ClassKicku. Takže zase jdu přes to plusko a dám si vytvořit nový materiál. Jakým způsobem si ho nazvu? Tak, dejme tomu školení. Můžu přidat podrobnější popis, můžu si zakliknout, o jaký předmět se jedná, pro jaké děti je tento materiál určen, ale nemusíte. Já třeba tady nezadávám. Tak, když si rozkliknu tu první stránku, tak já jako učitel mám nahoře panel nástrojů. Jednak můžu psát, můžu si zde měnit barvu té tušky, můžu použít fix, tak, protože se mi to nepovedlo, tak to můžu všechno vygumovat. Můžu zde přidat také text, takže dětem něco napíšu. Možná tady je ta nevýhoda, že nemůžu měnit font, že tady je zkrátka dáno jedno písmo a nejde změnit, ale mohu měnit velikost, můžu měnit vybarvení toho textového pole, takže to tady jde. Tak, a tady mám úsečky, mohu také vložit odkaz na pracovní list nebo popřípadně na nějaké video. Já jsem si tady třeba nachystala z YouTube, mám tady povídku Rekord. Skopíruji si odkaz
A tady napíšu si rekord, vložím odkaz a mám v tom plástiku video. Když ho spustím, tak se vám rovnou otevře. Tak, a potom tady máte interaktivnější nástroje, jednak je tady fotoaparát. A můžete také nahrávat zvukový záznam. Můžete tvořit cvičení založené na přiřazování. Můžete také v textu napsat otázku. Tak. A budu chtít, aby ten žák mi potom odpověděl do tohoto obdélníku. A můžu také vytvořit testové otázky s možnostmi. To znamená, takže jak se jmenuješ, já to využiju, napíšu za A, tak, za B, tak, za C a tak dál. Možná je tady nevýhoda, že já nemůžu si určit, že chci třeba jenom ABC. Tady třeba u této otázky vím, že správná odpověď je třeba teda Mirka, takže Ačko a dám uložit. Tak a dám to vedle té otázky. Myslím si, že většina studentů, nebo v to doufám, když vidí, že má na výběr ABC, tak mi potom neodpoví písmenkem E. Takže doufám, že to se nikomu nestane. A potom tady mám nejrůznější nálepky, kterými mohu práci dětí hodnotit. No, takže vy si pomocí těchto nástrojů vytvoříte nebo obohatíte již stávající váš materiál. Tak a teď, jak to dostanu k těm studentům? Tady samozřejmě můžete ještě přidávat stránky, no, jak budete chtít. Tak a teď zapojím i vás, můžete si to vyzkoušet jako studenti. Tady mám už pro vás přichystaný materiál. Tak a já teďka chci ho předat studentům a mám několik možností. Tady nahoře máte tlačítko Edit, to znamená, že vy neustále můžete svoji práci upravovat. Zároveň si všimněte, že pokud mám nějakou stránku, na které nemají teorii, ale mají tam rovnou nějaké zadání, tak já tu stránku mohu obodovat. No, tady jsem třeba dala 5 bodů, 4 body, to znamená stránky, kde zjišťuji jejich vědomosti, tak můžu jim zadat maximální počet bodů, který mohou získat. Tak, druhé tlačítko Assign nás zajímá právě teď, a to je tlačítko, kterým já přizvu studenty. Tak, kliknu tady na plusko, dám vytvořit novou skupinu. Já si vás třeba nazvu, tak, šikovní studenti budete. Tak, a dám OK. Tak, a když si všimnete, mě se vygeneroval kód. Když si to zvětším, tak, jednak těm žákům můžu dát ten kód, nebo jim můžu dát odkaz, který vám za chviličku dám do chatu, a nebo pokud někteří z vás pracujete v Google Classroom, tak je tady i tato možnost, to znamená, když já kliknu na Google Classroom, kteří znají, tak už asi vědí, zvolím si třeba čeština 6. ročník, chci jim to zadat třeba jako úkol, tak. Tady už jim píšu zadání, no a tady mi ten Google Classroom dá odkaz na tu práci v Classkicu. Takže i tak to jde. Já vám teďka skopíruji odkaz a dávám jej do chatu. Tak. Téma je dobrodružná literatura. Tak uvidíme. Tak, rozklikněte si a bude to po vás chtít vaše jméno. Takže buď napište vaše jméno, nebo můžete si nějaké vymyslet. Tak a přihlašte se mi tam, kdo budete chtít, jako student. Tak. Potom, když se vrátíte ještě do Google Meet, jak jsme si říkali o těch tlačících nahoře, že tam máte Edit, potom tam máte to Assign,
tak úplně vpravo máte tlačítko View Work, to znamená vidět práce. Já chci vidět, kdo už se mi připojil. Tak, výborně, už tady máme Elišku, Gabku, tak, Alču tady vidím. Tak, jo, když kouknete vlastně teďka do Google Meet, tak uvidíte, co teď vidím já jako učitel. Vidím tady všechny ty žáky, kteří se mi tady přihlašují. A všimněte si, aha, že u každého toho studenta mám nějakou tu stránku v černém rámečku. To znamená, že já jako učitel vidím, kde ten student teďka zrovna je a co zrovna dělá. Klidně si tu práci prohlédněte do stránky 16, dál prosím ještě nechoďte a klidně můžete teďka zkoušet. Použijte si tu tužku, použijte si fix. Klidně si vyzkoušejte jednotlivé nástroje, protože ta práce je vlastně jenom vaše. Tak, já si tady najdu, mám vás seřazené abecedně, najdu si tady Natku. Mm-hmm. Tak, Natálie. Tak, se nám to trošku seká. Nás tady hodně. Tak. Tak, a já jsem si rozklikla studentku Natku. A já můžu sledovat, co ona právě teďka dělá. Tak na jaké si stránce, Naty? Stránce 11. Tak, já kliknu na stránku 11, kde je vaším úkolem vzít pastelku, vzít tušku a máte tady ukázky textu. Vy si vezmete tu tušku, zvolíte si příslušnou barvu, to znamená, pokud já si řeknu, že ukázka číslo 1 je třeba kovbojka, tak ní udělám žlutý puntík. Pokud si myslím, že druhá ukázka je sci-fi román, tak udělám zase fialový. Takže já takto vidím, co každý ten student vlastně dělá. No, když se ještě vrátím. Tak, třeba na stránce 12 máte za úkol přiřadit obrázky k jednotlivým autorům. Takže zase chytnete obrázek pomocí myši a můžete s tím hýbat. Tak, můžete si také vyzkoušet na straně 13 právě zvolit A, B, C, D, E z možností. Jo, takže klidně zkoušejte. Tady vidím, jo, někteří pěkně tady MN. Tak MN mi tady píše na stránce číslo 9, jakých 5 věcí by si vzal nebo vzala na pustý ostrov. Takže už mi to tady hezky píše. Tak, a může se vám stát, že jako studenti si třeba nevíte rady a potřebujete od toho učitele pomoc. Požádáte o pomoc tak, že byste měli mít se po nějaké kolegyni, tak vpravo nahoře tam máte takovou ručičku jako studenti. Když vy na ní zmáčknete, tak můžete požádat o pomoc. A já jako učitel to vidím tady nahoře. Výborně. Už mi to tam i jiní. Já když to rozkliknu, tak vidím. Natka potřebuje pomoci na stránce 13. Zuzka také. Gabka na 11. Market 10. Takže já se vždycky na ně mohu přepnout přímo na tu stránku, kde potřebuje pomoci. Tak. Aha. Jo, a teďka třeba vezmu text a napíšu s čím potřebuješ pomoci. Tak. No a Natka mi zase odepíše. A zpomalené. Jaké. Tak, teď už vidím, tady dokonce funguje chat. To znamená, Natka mi napsala do chatu. To dneska nějaké zpomalené, asi nás tu hodně. To nechce rozkliknout. Tak, když jsme zkoušeli, tak to ještě šlo. To znamená tady, když vy napíšete do chatu,
Já si ho rozkliknu. Tak bych měla vidět vaši otázku nebo dotaz, ale asi nás je tady moc, tak mi to teďka nejede, tak to se omlouvám. Jo, ale můžete kombinovat i formou, že já přímo můžu do té stránky tomu studentovi napsat. On mi tady taky může znovu napsat. Jo, takže vy takhle můžete s tím studentem v té hodině komunikovat. Pokud jste někteří, jo, klidně. Takže koukám tady. Natka, třeba na stránce 13, kde máte volit správnou odpověď A, B, C, D, E, tak já vidím, že ona tady odpovídá a vidíte, že to je červeně, to znamená, že to je špatně. Takže já, když se na to dívám, říkám si, aha, Natka asi není úplně na dobré cestě, tak já si to zase rozkliknu a dám mi tady komentář. Zároveň, když máte nějakou práci a s tou práci už jste hotovi, tak jste mi tady někteří dali please check. To znamená, chcete po mně, abych vám tu práci zkontrolovala. Tak, podíváme se na Johnnyho. Tak. Jo, Johnny nám tady přiřádil obrázky textu. Já třeba si myslím, že ta práce je skvělá, vezmu nálepku. Kliknu na nálepku, kliknu na stránku, dám mu tady komentář excellent. Jo, takže tady tímto způsobem já můžu s těmi studenty pracovat. Vy třeba, pokud děláte, třeba já teďka se svými žáky už měsíc děláme dobrodružnou literaturu, výhodou tady je to, že já do té práce jako učitel mohu neustále přidávat nové stránky a tyto stránky se automaticky kopírují těm jednotlivým studentům. A potom jako výhoda je určitě to, že teď jsem se přepla zpátky do toho assign, že vy můžete třeba tu práci těm studentům schovat, dám hide. To znamená, že vy, když si teďka aktualizujete tu práci, tak ji nevidíte. Já jsem vám zakázala do ní přístup. Pokud s dětmi píšete test, tak já po testu dám lock, já vám tu práci zamknu. To znamená, že ten student už nemůže tu práci opravit. Mohu také, grades znamená, že pokud já vám každou tu stránku oboduji, tak když vám to povolím, tak vy vidíte, kolik bodů z kolika ti jste dostali. No? A co se mi zdá jako pěkný nástroj, tak to je helpers. To znamená, že pokud nějaký student potřebuje pomoct, tak mu nemusím pomoct pouze já, ale můžou si ty děti pomáhat také navzájem. Takže takto z těch důležitých bodů. Tak, a když si vytvoříte i nějaký ten materiál, tak ho můžete sdílet také s kolegou pomocí šipky. Chci ho sdílet s kolegou, zadám tady jeho e-mail a ten materiál mu pošlu. A už je i jeho. Tak, a možná na začátek, ať vás zase nepřehltím, tak zatím všechno, za chvilku se k tomu ještě vrátíme a zkusíme se teďka podívat na Jamboard. Jako jestli tě ještě můžu vyrušit, promiň, tak máme tady nějaké otázky v chatu, tak jestli je můžu položit teďka k tomu, co jsme viděli. A Alenka Janáčková se ptá, jestli se dá ten materiál vytisknout jako pracovní list potom. Dá se, pokud já si ho vytvořím, tak tady. A dám tady tyto tři tečky nahoře, tak já si ho můžu stáhnout ve formátu PDF. Takže mohu. Jo, takže určitě ano. Děkujeme. Renatka se ptala, jestli učitel vidí i to, že se žákovi ten materiál ještě nerozjel. Já to vlastně uvidím tak, že kouknu na ty práce. Tak jednak třeba vidíte, který student vám tady úplně chybí, že vůbec tady ho nevidíte. A potom to poznáte tak, že většinou ty děti, když se přihlásí, tak vidíte, jak oni překlikávají ze stránky na stránku a u každého se objevuje tento černý obdélník. Když vidím, že tam žádný ten obdélník není, to znamená, že ten žák nějakým způsobem stojí stále na startu a nezačal mi ještě pracovat. Takže to mě může na to upozornit.
Díky. A pak tady byla otázka, jestli je možné pomáhat spolužákům z pohledu žáka, protože tam bylo to your classmates need help, ale to jsi asi vysvětlovala, jestli jsem tomu dobře rozuměla. Jo, to jsem vlastně teďka rozuměla. Když já to vlastně povolím, tady v tom assign, tady mám helpers, to znamená, že opravdu můžou si žáci pomáhat i navzájem. Super. A pak se Alenka ptá, Marketka se ptala, jestli je možné, že dva studenti byli v jedné té práci, že jí tam někdo psal, jestli s tím máte zkušenosti. Pak... No, tam, ono to, teoreticky to vlastně jde tak, protože já teďka v období té online výuky, kdy děti jsou doma, tak já samozřejmě do toho dávám i domácí úkoly. A oni se tam dokážou přihlásit tak, že vlastně mají ten kód, a musí vždycky zadat stejné jméno, pod kterým se tam poprvé připojili, aby znovu byli ve své práci. To znamená, pokud tam máte nějakého záškodníka, tak se může stát, že si zadá ten kód a on třeba ví, tak přihlásím se tam třeba jako, jo, a řekne si jméno příjmení spolužáka, tím pádem se dostane do jeho práce, ale jako nestalo se mi to ještě, že by to někdo udělal. Ne, ale víte, já si myslím, že jestli tam někdo někomu psal, tak to pomáhal tomu spolužákovi. To se dá, že když pomáhám spolužákovi, tak mu vlastně píšu do jeho práce. Ale pozitivní je, že učitel to může vypnout, takže tady tohle se nemusí vůbec stát. Můžeme vidět, jak by se to dalo vypnout, prosím? Dávajte to. Tak, to je právě tady v tom assign. A když já tady vypnu to helpers, když já to odkliknu, tak vlastně už žádný ten spolužák se nenabourá do práce toho jiného studenta. Děkujem. Sabča se ptá, jestli to je celé zdarma. Tak, aha, tady to, co vidíte teďka u mě, tak tato verze zdarma je a samozřejmě jako u jiných aplikací i zde máme verzi pro. To znamená, že verze pro vám potom nabízí, já nevím, složkování. Tady, když si všimnete u mě, tak já jsem to obešla tím, že každý můj předmět má nějakou zkratku, abych ty materiály měla u sebe. Takže potom verze pro vám zahrnuje složkování, máte mnohem širší panel těch nástrojů a další vylepšení, ale musím říct, že zatím s touto verzí zdarma si bohatě vystačím. No, takže tady toto, co vidíte, je všechno zdarma. Děkujeme. Lukáš se ptá, když sdílí tu práci s kolegou, jestli se mu vytváří kopie, anebo je to jejich společná práce? Tak vytváří se mu kopie, vlastní materiál jeho. A Sabča ještě, jestli žák může smazat to, co vytvořil učitel? Ne, to právě nelze, takže já mám takovou tu moc na tu práci a co tam dám já, tak to ten student prostě nesmaže. A pak tady mám poslední otázku od Alenky, jestli mají materiály neomezenou platnost zveřejnění nebo se po nějaké době třeba vypaří? Oni tam zůstávají, tady možná jediná věc k těm materiálům, oni mi tady zůstanou, jak dlouho chci, ale už mi to dneska psalo, že jsem vypotřebovala polovinu kapacity tady té své nástěnky. Já myslím, že tady mám, 9 prací a myslím si, že maximum v té zdarma verzi je 20. Ale pokud vy třeba budete tvořit víc a víc materiálu a máte tu verzi zdarma, tedy jenom pro 20, tak to můžete obejít třeba tím, že já si ten materiál stáhnu v PDF-ku, v Classkicu ho smažu a když třeba příští školní rok učím stejný ročník, tak já si ho tam zase zpátky nahraju. To znamená, já i ty vytvořené materiály můžu pomocí toho PDF-ka mít u sebe třeba v počítači. Díky. A 20 prací za jak dlouho, se ptá Alenka ještě. To je asi na pořád, že? Máte tam jako pořád jenom těch 20. Je to tak? Ano, dokud si to nedá, nezaplatím verzi pro. To verze pro jsme se teďka dívali, že stála $500 na rok pro školu. Neomezený počet učitelů a 2000 studentů. Tam v tom je. Jo? A ještě, pardon, poslední otázka v chatu. Jestli žákovi stačí odkazy a nemusí se někde registrovat? Tomu vlastně úplně stačí, tak jak jste to teďka udělali vy, já jsem vám dala jenom odkaz a vy jste napsali pouze své jméno a byli jste tam. Takže vůbec netřeba, aby se studenti registrovali. Děkujeme. Taky.